Pane Ježíši, tak chceme, abys k nám mluvil, protože potřebujeme slyšet tvůj hlas, protože to je ta jediná pravda v tomhle vesmíru, která stojí za to. A tak tě to prosím, abys k nám mluvil, abys zbořil ty bariéry, které máme v sobě a které si často budujeme, abys zbořil naše různé přesvědčení, které jsou často špatné, aby jsme mohli slyšet skutečně tvůj hlas. Amen. Tak dneska budeme pokračovat v první korinským a budeme ve 14. kapitole, tak jestli někdo má Bibli nebo máte mobil nebo něco takového, tak si to můžete najít. Po případě pak budeme dělat opět oční test, jak jste na tom při čtení. A dneska se budeme zabývat, tam je špatný odkaz, ale to nevidíte. Dneska se budeme zabývat ve 14. kapitole takovýma asi dvěma jakoby otázkama a celé se to jmenuje Mluvíte česky? A to je taková otázka, která mě napadla, když jsem to četl celé. Někdo zabil dítě. Jestli mluvíme česky, jestli to, jak spolu komunikujeme v církvi, jestli srozumitelné nám, ale taky možná ostatním lidem. A já když jsem četl, Kubo, ještě ne, tady, když jsem četl ten text, tak mě napadly dvě takové otázky, které si myslím, že by pro nás mohly být dneska zajímavé. První z nich je, jestli existuje nějaká jasná známka toho, že jsem křesťan. Jak to poznám já, jestli jsem křesťan, a pak ještě taková, jako zatím je někdy skrytá taková jako zajímavější otázka, je to možné poznat na ostatních? Jako jestli můžu já chodit a měřit, tady jestli Julie je křesťan, jestli se to nějak projevuje, že třeba, nevím. Jo, a to je, myslím si, legitimní otázka, někdy s tím my jako lidé zápasíme, že máme někdy pochybnosti o tom, jestli jsme křesťané nebo nejsme. Někdy bychom rádi právě hodnotili ostatní lidi, jestli jsou křesťané nebo ne, jestli to jako je pravda nebo není. A lidé jako hledali různé takové způsoby, jak by se to dalo poznat. Takový nejčastější asi, který spousta lidí zatím stojí, je jakýsi subjektivní pocit. Toho, že já se jako cítím jako křesťan, nebo mám nějaký pocit, že jsem křesťan, tak to je asi pravda. Problém je, že občas to člověk cítí, občas to necítí, že to jako je zmatené s těma emocema někdy v životě. A tak je otázka, jestli dáváme na nějaký vnitřní pocit, jestli můžeme mít nějakou jistotu. Takže to jako je dobrá věc, ale možná je potřeba něco víc. A tak lidé často se právě odkazují na jakousi změnu v životě, která by měla být součást toho, když se člověk stane křesťanem. To znamená, jestli se stal křesťanem, tak tvůj charakter, tvoje chování, to, co chceš, se jakýmsi způsobem změnilo. A nebo se to mění, že? A to je ten problém, který tam je, že ta změna trvá celý život. To znamená, že my jsme někde začali a Pán Bůh nás začal měnit a bude nás měnit až do smrti. A kdy teda poznáme, že jsme křesťané nebo nejsme křesťané. A někdy dokonce je to taková, ještě je to zamotanější, že někdy to vypadá, že člověk se změnil a on se ve skutečnosti po nějaké době zjistí, že se vlastně vůbec nezměnil. A nemůže si to s Pánem Bohem celé rozmyslet, tak jak to bylo s tím jeho křesťanstvím. A tak lidé začali přemýšlet o tom a hledat, jestli existuje nějaký takový jako objektivní způsob toho, že se dá poznat, jestli je někdo nebo není křesťan, nebo jak můžeme vlastně hodnotit ostatní lidi. A začali číst Bibli a zjistili, že někde v knize Skutků na několika místech se stalo, že když lidé dostali Ducha Svatého, čili stali se křesťany, tak to doprovázelo mluvení cizími jazyky. A najednou si někdo řekl, a hele, to je zajímavá myšlenka, to by mohlo fungovat. A tak se zrodila taková myšlenka, které někteří lidé věří, že objektivním způsobem, nebo jak poznáte, že někdo je křesťan, stal se křesťanem, dostal Ducha Svatého, je, že mluví cizími jazyky. To je jeden z těch darů Ducha Svatého, o kterých se tady mluví. Možná jste to někdy zažili, možná jste to někdy slyšeli. Já jsem měl jednu kamarádku, která se chtěla stát členkou jedné církve. A když mluvila s těmi vedoucími té církve o tom členství, tak jedna z těch otázek, na kterou se jí ptali, bylo, jestli mluví jazyky. A ona řekla, že ne. A oni řekli, tak to nemůžeš být členkou církve. Tak ona to chvíli neřešila a sledovala ty lidi kolem, jak to tam funguje. A pak přišla znovu po nějaké době za těmi vedoucími a oni říkali, tak co, už mluvíš jazyky? A ona, mluvím. Tak promluvila a všechno bylo v pořádku.
Je to tak, že existuje nějaký univerzální způsob toho, jak poznáme, že je někdo křesťan nebo ne? Takhle, že bychom měli nějaký metr, chodili bychom a mohli bychom to hodnotit. Takže to je první otázka dneska, jestli to tak je nebo není. A druhá, co když nemluvíme česky jako církev? Jeden z důvodů, proč jsem se kdysi rozhodl, že půjdu na maják a že se přestěhuju, byla taková událost, která se stala. My jsme dělali English Camp a měli jsme skvělý English Camp. Tímhle bych chtěl poděkovat všem, kteří dělali English Camp, kteří dělají tábory. To je fantastické. Dělali jsme skvělý English Camp a v neděli jsme měli pozvat ty lidi do té církve. A to, co se stalo, já jsem stál tam v té místnosti, kde jsme se potkávali a viděl jsem ty děcka, které nikdy v životě nebyly v církvi. Jak tam přicházejí a teďka najednou tuhnou, protože vůbec neví, do čeho jdou. A celé to, jak to probíhalo, tak bylo tak vzdálené tomu, kdo oni jsou a jak vypadá jejich svět, že už nikdy nepřišli. A já jsem si říkal, já musím dělat něco jinak ve svém životě, já musím být součást něčeho, kde když lidé přijdou, tak neodejdou. A proto to byl jeden z důvodů, proč jsem přestěhoval sem. A je to tak, že když přijdou nekřesťané do církve, tak mají spoustu otázek, jako co to je Bible a proč se lidi modlí a co to je Bůh a Ježíš a proč tady máte chleba a víno a proč si nemůžu dát taky a spousta různých otázek, prostě, které lidé mají. Co když ještě k tomu všemu, k těm všem otázkám, my děláme věci tak, že jim lidé nerozumí. Že nerozumí tomu, proč se věci dělají tak, jak se dělají. A tak to jsou nějaké dvě věci, o kterých budeme mluvit. Já myslím, že to je strašně důležité pro nás osobně, ale pro nás jako pro maják, jestli mluvíme česky, nebo nemluvíme česky. A mám takovou myšlenku dneska pro vás, která je z toho, plyne z toho textu, který budeme číst, 1. Korinským 14, že láska k ostatním lidem nás vede k tomu, abychom hledali způsoby, jak mluvit o Bohu tak, aby nám rozuměli. Že to je láska k ostatním lidem, která nás vede ke srozumitelnosti. Takže pojďme. Apoštol Pavel píše ve 14. kapitole, první verš. Následujte lásku, horlete po duchovních dárech, nejvíce však, abyste prorokovali. Já nevím, jak to máte v životě, ale teď jsem četl nějaký článek a ten člověk tam říkal takovou zajímavou věc, jak to funguje, když se setkáme s Bohem. A on říká, když se setkáme s Bohem, tak jestli se skutečně setkáme s Bohem, tak Bůh nám ukazuje, jak moc a mnohem víc, než jsme si mysleli, po nás On chce, ale jak moc a mnohem víc nám On nabízí. Když se setkáme s Bohem, tak vidíme, jak moc nám ještě chybí k té dokonalosti a jak moc On po nás ještě chce. Ale vidíme zároveň, jak úžasné a fantastické je to, co On nám nabízí. A je to tak, že jsme nedokonalí jako lidé. Celý život budeme nedokonalí a budeme nějakým způsobem, Pán Bůh nás bude nějakým způsobem měnit. A já myslím, že to je příběh mého života. Když se podívám na svůj život, že jaké si moje sobectví, které to je přesně to sobectví, že já mám pocit, že si ty věci jako můžu držet a že Pán Bůh na ně nemá právo šahat, tak je příběh mého života. Něco, s čím já a věřím, že vy neustále musím bojovat. Když si vzpomínám jenom za posledních 10 let, kdy jsem se musel učit spolupracovat s ostatními, protože když jsem se přece já stal kazatelem, tak by mě všichni měli poslouchat, ne? To tak v církvi bývá. Pak člověk zjistí, že to tak není, že musí se naučit spolupracovat s ostatními. Nebo manželství, když vstoupíte do manželství, většinou jako muž, tak máte pocit, že se to celé týká jenom vás. Že ten druhý člověk je tam jenom pro vás. Tak to taky je potřeba, aby vám někdo vymlátil z hlavy. A různé podobné věci, a že to je příběh mého života. A to je přesně ten problém, o kterém se mluví v 1. Korinským a ve 2. Korinským, a který oni tam měli, bylo jejich sobectví. Kdy oni říkají, všichni ti říkají, já chci něco. A teď, když jsme četli od začátku, tak na začátku říkají, já chci mít takové vedoucí, mně se líbí ti to vedoucí a nelíbí se mi ti to vedoucí. A pak říkají, my se budeme soudit v církvi navzájem, protože já chci vyhrát a já chci svoje peníze a ty jsi mi ukradl peníze, tak se budeme soudit. A pak říkají, víte, to je moje svoboda, já jsem svobodný v Kristu, já si můžu dělat, co chci a vy ostatní mi můžete vlézt na záda. A pak říkají,
Při večeři, páně, my jsme bohatí, my máme dobré jídlo, my si to tady užijeme, co dělají ti chudí, tam to, nám, to nás tolik nezajímá. A dneska a minule a příště se to týkalo duchovních darů, stejné sobectví. Co mi vyhovuje, co já potřebuju, jak se to mně líbí. A Pavel jim říká znovu a znovu jednu věc, říká, to není o vás, není to o vás, o tom, co vy si myslíte, co vy chcete, ale ta láska, ti ostatní lidé v tom hrají obrovskou roli a jsou paradoxně mnohem důležitější, než to, co vy si myslíte a co chcete. A právě ten kontext té 12. až 14. kapitoly je společné setkání církve. A to je strašně důležité vědět. To, co probíhá právě teď a tady, tak o tom se tam mluvilo. Nebo o tom Pavel mluví. Jak to funguje a jak se sobectví projevovalo právě při těch společných setkáních. Před nějakou dobou jsme mluvili o večeři páně, jak se to projevovalo u večeře páně. A teďka mluvíme o duchovních darech. A já myslím, že to je nějak taková známá věc, že vždycky se církev měla tendenci hádat o tom, co se děje v neděli ráno. Možná jste to mnozí zažili, asi jsme to všichni nějakým způsobem zažili, jakou hudbu budeme hrát, a jak to bude nahlas, nebo potichu, a jestli to bude varány, nebo kytara, a jak to bude vypadat, jak to bude dlouhé, jestli to bude dlouhé, nebo krátké, jestli už je to moc dlouhé, a jestli když se to protáhne o 5 minut, tak je to už moc, nebo to stačí, kdy budeme začínat, a nebo nebudeme začínat, jak se přitom máme oblékat, jestli si můžeme dělat srandu, nebo se musíme všichni tvářit jak na pohřbu. Všechny tyhle ty debaty probíhají a probíhaly. A jejich problém nebyl to, co tam budou hrát nebo nebudou a jak dlouhé to bude nebo nebude, ale jak se mají projevovat duchovní dary na tom setkání společném, nebo nemají. A byla tam zjevně skupina lidí, která považovala právě to mluvení jazyky za jakousi fantastickou a tak klíčovou věc, že si neuměli představit, že by to společné setkání proběhlo bez toho. A o tom je 12. až 14. kapitola, kdy Pavel se vymezuje vůči tady tomuhle postoji. A ve 12. kapitole píše, že tak jak jste o tom mluvili, že rozhodně to není jediný duchovní dar. Rozhodně to není ten nejdůležitější, že jsou různé dary, které Pán Bůh dává. On tam jmenuje některé, a pak jsou některé jiné, které tam vůbec nemenuje. A pak přijde ta 13. kapitola. A já nevím, jestli jste o tom někdy přemýšleli, proč to tam je. To totiž vůbec jako nedává smysl. Ona se to je ta 13. kapitola o té lásce, jak láska je fantastická, vždycky čte na svatbách, že jo? A mají to všichni rádi. Ale ono to nedává smysl. Máte 12. kapitolu, kde se mluví o duchovních darech, pak máte 14. kapitolu, kde se mluví o duchovních darech, pak máte 13. kapitolu mezi tím, která mluví úplně o něčem jiném. Jakoby. Ale ta kapitola je naprosto klíčová v tom porozumění. Protože Pavel popisuje tu skutečnou lásku, takovou, kterou má Bůh k nám lidem. A tato láska se projevila v tom, že on obětoval svého syna Ježíše, aby zemřel za nás a zachránil nás. To je ta skutečná láska, ta, která je trpělivá a nehledá odplatu. A to všechno, to je popis toho, co Ježíš udělal. Jaký je Bůh a jaká je jeho láska. Přestože my jsme neměli žádný nárok, on nás zachránil. Taková je jeho láska. Přestože on měl veškeré právo nás nechat odsoudit, nebo nás odsoudit, on obětoval a odsoudil místo nás svého syna. A potom začíná ta 14. kapitola. A jakoby zase úplně skáčeme někam jinam. Ale ne, protože on říká, následujte lásku. To je první věc, kterou říká ve 14. kapitole. Říká, ať se tato láska, kterou jsem vám právě teď ve 13. kapitole popsal, ať se odrazí v tom, jak přistupujete k duchovním darům. Nebuďte zaseklí a přesvědčení o nějakých vašich představách, o tom, že všechno musí být po vašem, jak vy jste to zažili, ale dívejte se kolem sebe a myslete na ostatní lidi, i když se bavíte o duchovních darech. Protože láska k ostatním lidem z nás vede k tomu, abychom hledali způsoby, jak mluvit o Bohu tak, aby nám ostatní rozuměli. Je to ta láska, která je tím klíčovým. A pak pokračuje, a teď přijde ten oční test. Kdo mluví v jazycích, nemluví totiž k lidem, ale k Bohu. Je puzen duchem, ale nikdo mu nerozumí. Co říká, zůstává tajemstvím. Ten, kdo prorokuje, však mluví k lidem, aby je posílil, povzbudil a potěšil. Kdo mluví v jazycích, posiluje sám sebe, ale kdo prorokuje, posiluje církev. Chtěl bych, abyste všichni mluvili v jazycích, ale ještě více, abyste všichni prorokovali. Proroctví je totiž cennější než mluvení v jazycích, leda, že by je někdo vykládal pro posílení církve.
Co kdybych k vám, bratři, přišel a mluvil v jazycích? K čemu vám budu, pokud vám neřeknu nějaké zjevení, poznání, proroctví či učení? Podobné je to s neživými hudebními nástroji, jako je flétna nebo lyra. Pokud nevydávají jasné tóny, jak má kdo poznat, co se hraje? A pokud polnice vydá nezřetelný zvuk, kdo se bude chystat do boje? A stejně je to s vámi. Nevydá-li váš jazyk srozumitelné slovo, jak má kdo poznat, co se říká? Vždyť budete mluvit do větru. Na světě je konec konců tolik různých řečí a žádná z nich není beze smyslu. Mluví-li však někdo řečí, které nerozumím, zůstaneme jeden druhému cizincem. Já jsem nedávno četl takový článek na nějakém, když jsme byli v Americe, tak to bylo na nějakém americkém serveru. A v tom článku bylo, ten článek se jmenoval Jak poznáte Čecha na dovolené? Nevím, jestli jste to někdo na to narazil, mě to přišlo, jakože na ten název, a že to bylo anglicky, tak mě strašně zaujalo. Tak jsem si to přečetl a byly tam takové ty známé věci, jakože třeba nosí ponožky do sandálů, jakoby, což je hřích mimochodem, že to nevíte. A druhá věc pak zajímavá byla, že říkal, že tam psali, že Češi chléb s paštikou. To byla druhá taková, jako, a víc takových věcí tam bylo. A jedna z takových věcí, jedna z těch 10 věcí bylo, že Češi mají tendence mluvit na cizince česky a předpokládat, že jim budou rozumět. Jestli jste to někdy zažili, jste už dovolené, že někdo prostě tam řval po těch Chorvatech nebo kam po Italech česky a předpokládá, že přece mu musí rozumět, jako já mluvím jasně česky. A pomalu, a ještě zpomalujem, jo, že když nám nerozumí, tak to řekneme pomalej, jako by to pomohlo. A to je přesně to, o čem Pavel píše v Korintu. Říká, jaký to má smysl mluvit jazyky na společných setkáních, když si navzájem nerozumíte? Jaký to má smysl, kdyby já přišel a začal vám tady mluvit něco arabsky třeba, tomu asi tady nikdo by nerozuměl. Jaký to má smysl? A to je ta další část toho jeho argumentu, kdy ve 12. kapitole říká, to není jediný dar. A tady ve 14. kapitole říká věc, že to, když hodnotíme nějak duchovní dary a jejich užitečnost pro nás, a nesmíte zapomenout, že se mluví o společném setkání církve, tak jejich užitečnost se hodnotí na základě toho, jestli lidé rozumí tomu, co se děje, anebo nerozumí tomu, co se děje. Protože když někdo mluví jazyky, tak tomu nikdo nerozumí. Když někdo prorokuje, tak tomu lidé rozumí a ví, co bylo řečeno a má to nějakou možnost to ty lidi oslovit. Čili on nehodnotí obecně jako duchovní dary, že by udělal nějaký žebříček duchovních darů a říkal, tak proroctví je jako the best, jo, a pak jsou nějaké další a na konci jsou jazyky. Tak to není. On říká, když máte společné setkání církve a měli byste si vybrat, co se tam bude dít, tak je vždycky lepší, abyste tam dělal to, čemu lidé rozumí, než to, čemu lidé nerozumí. A pokud byste měli dělat něco, čemu lidé nerozumí, tak to radši nedělejte. A to je to, co říká, že jestli nám záleží na ostatních lidech, tak budeme chtít, aby nám rozuměli. Ve všem, co děláme, jako lidé, ale i jako církev. Já jsem si to uvědomil. Já umím anglicky, to je taková jedna věc, kterou umím. A vždycky jsem měl takový blbý pocit, když jsem měl třeba do Rakouska nebo do Německa, jo, nebo někam jinam po Evropě, že jsem vůbec nic, do Německa a nic, jako jo. A vždycky, když jsme jezdili na lyže, tak já jsem tam pak někde si chtěl dát nějaký párek a teď jsem vůbec nevěděl, jako, co mám dělat a tak. A tak jsem si říkal, vždycky jsem přijel z toho Rakouska, říkal si, musím se naučit německy, musím aspoň prostě úplně základně, jako musím se naučit německy. Pak nic vůbec, samozřejmě. A jednou jsme byli ve Španělsku a bylo to úplně stejné. Já jsem si říkal, to není možné, jako, to prostě, já vůbec nic, musím se naučit španělsky, mě se tady strašně líbí, tady budem jezdit, musím se naučit španělsky. A pak jsem přišel na takovou jednu fintu. Teď přece já umím anglicky. Já umím anglicky mnohem líp, než všichni lidé kolem mě. To by se dalo využít. Tak jsem začal. A vždycky, když jsem někam přišel a potřeboval jsem s někým mluvit, tak jsem naprosto suverénně začal na ně mluvit anglicky a očekával, že mi budou rozumět. A divil jsem se, když mi nerozumí, protože přece každý civilizovaný člověk dneska musí mluvit anglicky. A dělal jsem to proto, že já jsem se přitom cítil líp. Pro mě bylo strašně nepříjemné přijít někam, kde jako jsem moc nevěděl, co se děje, kde jsem moc nevěděl, jako, co mám dělat, co mi lidé říkají. Ale ve chvíli, kdy jsem já byl ten, kdo přichází a očekává, že ostatní budou rozumět mě, tak já jsem se cítil mnohem líp.
A Pavel říká, nemá smysl dělat to, čemu ostatní nerozumí. To nemá smysl, protože to není láska k ostatním lidem. To je sobectví. A já myslím, že tam je ještě jedna velice důležitá myšlenka. A to je, že to, jak Bůh působí v mém životě, je skrze jakési porozumění věcem. Protože to tam jasně říká, že pokud něčemu nerozumíte, tak to nemá žádný smysl pro vás. Vy potřebujete rozumět tomu, co bylo řečeno. Musí to být nějakým způsobem srozumitelné. Že Pán Bůh nepřeskakuje naše myšlení, náš mozek, ale že je důležité rozumět a chápat to, co je řečeno. A to platí jak pro křesťany, tak pro nekřesťany. Já jsem jeden z takových příkladů, kdy jsem strašně často viděl, že tohle to skutečně platí, bylo, když se lidé rozhodli stát se křesťany, aniž by úplně rozuměli tomu, co se děje. Já nevím, jestli jste potkali takové lidi, já jsem potkal spoustu lidí, kdy na základě nějakého impulzu oni se rozhodli, že se stanou křesťany, aniž by úplně věděli, do čeho jdou. A potom, když začali zjišťovat, co to znamená, co to stojí, jaký to je život, kdy to je život toho, že já žiju pro Pána Boha, ať to stojí, co to stojí, protože on mě zachránil. To znamená, že on má právo úplně na všechno v mém životě. Tak lidé najednou se začali škrábat na hlavě a říkat, to se mi úplně nelíbí. Tohle jsem nepodepsal. Já sice nevím, co jsem podepsal, ale tohle to nebylo. A zažil jsem to mockrát, že lidé měli jakýsi jiné očekávání od toho, do čeho jdou, protože úplně nerozuměli tomu, pod co se podepsali. A Pavel říká, je strašně důležité, aby lidé rozuměli. Aby my jsme rozuměli, že Pán Bůh k nám mluví skrze to, když rozumíme tomu, co se děje. Takže láska k ostatním lidem nás vede k tomu, abychom hledali způsoby, jak mluvit o Bohu tak, aby nám ostatní rozuměli. Proto je mnohem důležitější, aby když jsme společně, tak se mluvilo tak, aby lidé rozuměli, než tak, aby lidé nerozuměli. Pak pokračuje dál. Stejně to s vámi. Když jste tedy tak horliví po duchovních darech, snažte se v nich vyrůstat pro posílení církve. Kdo mluví v jazycích, ať se proto modlí, aby je mohl vykládat. Když se totiž modlím v jazycích, modlí se můj duch, ale má mysl zahálí. Co s tím? Ano, budu se modlit duchem, ale budu se modlit i myslí. Budu zpívat duchem, ale budu zpívat i myslí. Kdybys totiž dobrořečil jen duchem a byl přitom někdo nezasvěcený, jak řekne amen ke tvému díkučinění, když neví, co říkáš? Děkuješ sice krásně, ale druhým to nepomáhá. Děkuji Bohu, že mluvím v jazycích více než vy všichni. V církvi bych ale pro poučení druhých raději promluvil 5 slov srozumitelně, než 1000 slov v jazycích. Tak první, nebo tady tato část, jsou dvě části, které ještě budeme mít. Jedna je, že musíme být srozumitelní mezi sebou v církvi, a pak druhá část je, že musíme být srozumitelní pro lidi, kteří do církve nepatří. A já nevím, jestli jste to někdy zažili, že jste jeli někde na dovolenou, nebo někde v neděli jste si říkali, půjdeme se podívat někam jinam do církve. Jak je to takové strašně nejisté, když nevíte, co se bude dít. Já nevím, jestli jste to zažili, někam přijdete a teďka lidé se najednou vysedíte a čekáte, ty si najednou všichni stoupnou, aniž by kdokoliv cokoliv řekl, a teď vysedíte jediní, jako, no si stoupnete a pak si všichni sednou a vy stojíte jediní tam, jako, a teď nevíte, co se děje. Nebo někdo něco řekne a všichni mu odpoví. A teď vy nevíte, co říkají a proč to říkají, jak to říkají. Nebo najednou všichni začnou chodit dopředu a vy sedíte vzadu a teď nevíte, jestli máte jít taky dopředu nebo máte zůstat vzadu. Že někdy i my v církvi máme problém, že navzájem si nerozumíme. Já jsem to zažil jednou, když jsem byl na nějakém takovém školení, kterou pořádala jedna organizace. A když jsme tam přijeli s mým kamarádem, tak nám od začátku bylo jasné, že tam si všichni rozumí. Oni mají vlastní slovník, ti lidé, to bylo šílené, oni prostě mluvili, používali slova, oni řekli nějakou větu, všichni se začali smát a ta věta vůbec nebyla vtipná, jako jo. A teď si říkáte, jako, co mi uteklo někde, jako jo. A používali různé slova, kterým oni rozuměli a my jsme jim nerozuměli a jsme si říkali, to je strašně, to je taková jako pěkná sektička. Prostě všichni si rozuměli, aniž by jako muselo být příliš řečeno. Protože si vytvořili nějaký vlastní jazyk, vytvořili si prostě nějakou svoji kulturu. Ale Pavel říká, že my musíme být srozumitelní v církvi, že když se potkáme, tak lidé musí vědět, o co jde.
A možná ty věci jsou nám už mnohým z nás dnes samozřejmé, ale možná pro mnohé lidi nejsou. A to je ta otázka, kterou si musíme klást, jestli rozumíme, jestli vy rozumíte. Jestli jazyk, který používáme, je srozumitelný, nebo mluvíme v nějakých církevních nebo teologických termínech, kterým nikdo nerozumí a nikdo neví, o co jde, a všichni kýveme, protože to zní strašně jako duchovně. To se tak někdy dělá v církvi, aby jsme nevypadali blbě, že jo. Jestli komunikujeme o věcech, které se dotýkají našeho života, nebo jsme úplně mimo. A proto lidé nerozumí. Jestli lidé rozumí tomu, co se děje, když se potkáme jako církev. A jestli ne, tak musíme vysvětlovat mnohem víc. A musíme mluvit jinak a o jiných věcech. Protože tady láska k ostatním lidem nás vede k tomu, abychom hledali způsoby, jak mluvit o Bohu tak, aby nám ostatní rozuměli. Ale tímto on to nekončí v církvi. A příště budeme mnohem víc mluvit, protože ten konec té 14. kapitole je mnohem víc takový jako návod toho, jak se to má v té církvi dělat, tak to budeme mluvit příště. A on ještě nekončí a pokračuje. Říká: bratři, přestaňte myslet jako malé děti. Pokud jde o zlo, buďte jako nemluvňata. Myšlením však buďte dospělí. V zákoně je psáno: cizími jazyky, cizími rty k tomuto lidu promluvím, ani tak mě však neposlechnou, praví Hospodin. Jazyky tedy nejsou znamením pro věřící, ale pro nevěřící. Proroctví naopak není pro nevěřící, ale pro věřící. Co kdyby na společné shromáždění církve všichni mluvili v jazycích? Když tam přijdou nezasvěcení nebo nevěřící, neřeknou snad, že blouzníte? Když ale budou všichni prorokovat a přijde někdo nevěřící nebo nezasvěcený, bude tím vším přesvědčen a usvědčen, až vyjde najevo, co skrývá v srdci, a padne na kolena a pokloní se Bohu a vyzná: opravdu, Bůh je mezi vámi. Já myslím, že pro strašně moc lidí je už jenom ta představa, že bychom měli řešit to, jestli si navzájem rozumíme, jako zbytečná nebo nepředstavitelná. A o co víc myšlenka, že lidé, kteří vůbec tady dneska nejsou a kteří nejsou součástí církve, taky mají co říct do toho, jak věci děláme a jak mluvíme. Že je to důležité. Že lidé mimo církev, jejich pohledy, jejich porozumění nebo neporozumění je rozhodující pro to, jak věci v církvi děláme. A to znamená, že nedělní setkání církve jsou pro křesťany i pro nekřesťany. Tak tomu rozumíme. Že chceme, aby mezi námi byli lidé, kteří nejsou křesťané. To je maják. To je to, kdo chceme být. A všichni musí rozumět. Nejenom my, co jsme křesťané 15-20 let a už to všechno známe, ale i ti, kteří jsou tady poprvé. A to, co je zajímavé, je, že Pavel předpokládá, že tam takoví lidé budou. A o to nám taky jde, aby naši přátelé mohli chodit mezi nás. Chceme je zvát, chceme dělat věci tak, aby oni mohli rozumět, když přijdou. A věříme tomu, že když sem přijdou, tak mohou slyšet a dozvědět se něco o Bohu, a to je posune blíž k němu. A já myslím, že o tom musíme víc přemýšlet, jak to dělat. Jak je zvát, jak to dělat lépe. A víc. A pak je poslední ještě otázka, a to je, co to znamená být srozumitelný dnes. Protože být srozumitelný neznamená jenom to, že budeme mluvit česky. Protože si myslím, že to nestačí. Když mi bylo asi 16 let a byl jsem chvíli v církvi teprve, tak všichni tehdy začali opěvovat C.S. Lewis a jeho knihy. Teďka už to tolik nefrčí, ale měli bychom zase začít. A začali to opěvovat, říkat, to je fantastické, to je nejlepší, co si můžeš přečíst. Tak mi bylo 16, tak jsem za C.S. Lewis a začal jsem to číst. A četl jsem to a vůbec jsem tomu nerozuměl. Ale samozřejmě jsem se tvářil, že to je jako skvělé, protože to všichni to tak dělali. Tak jsem to vůbec nerozuměl, některé slova jsem neznal, vůbec jsem nevěděl, co znamenají. Bylo to napsané takovou šíleně divným jazykem, jakoby, o kterém jsem nerozuměl. Ale předstíral jsem, že to bylo skvělé. A pak jsem to zahodil, protože to nemělo smysl. A vzal jsem to o pár let později a zjistil jsem, že to je skutečně jedno z nejlepších čtení, co existuje. A že to je skutečně jeden z nejgeniálnějších autorů, který kdy psal. A co se stalo? Když nezačal těma dětskými. No, to rozhodně, no. Možná, že bych začal. Ale přesto, že ta kniha je napsaná česky, že jo, a byla vždycky, já jsem ji vždycky četl česky, tak to nestačilo k tomu, abych ji rozuměl.
A nevím, čím to bylo, jestli to byla příliš složitá kniha, já jsem byl příliš blbý, jako, nebo to nějak souvisí s tím dospíváním, jakoby, jo, asi všechno dohromady, jakoby, jo. Ale rozhodně realita je taková, že když mi bylo 16 a četl jsem to, tak jsem vůbec nevěděl, o čem se točí, a když mi bylo 19, tak jsem tomu najednou rozuměl. A já myslím, že to je jedna z těch věcí, o které potřebujeme přemýšlet. Co to znamená být srozumitelný? Že to neznamená jenom mluvit česky. Ale potřebujeme dělat všechno pro to, aby nám lidé skutečně rozuměli to, co říkáme a to, co chceme jim říct. Protože když lidem řekneme, Ježíš za tebe zemřel na kříži, zemřel za tvoje hříchy, tak to je v podstatě nesrozumitelná věta pro všechny lidi mimo. Jako co to znamená? Proč by mě to mělo zajímat? Proč by to mělo mít jakýkoliv vztah k mému životu? Co to je hřích? A kdo to byl Ježíš? A proč by umíral místo mě? To nestačí říct tuhle tu jednu větu. My potřebujeme hledat způsoby, jak být srozumitelní lidem, aby nám rozuměli nejenom na rovině toho, že mluvíme stejné slova, ale aby skutečně rozuměli tomu, co těmi slovy myslíme. Čili láska k ostatním lidem nás vede k tomu, abychom hledali způsoby, jak mluvit o Bohu tak, aby nám ostatní lidé rozuměli. A teď je co s tím na závěr. Jsme ochotní si dát tu práci, abychom byli srozumitelní? Ve svém osobním životě, když jsme s lidmi, že vysvětlujeme lidem to, proč žijeme tak, jak žijeme, to, kdo jsme, to, čemu věříme, znovu a znovu, když to nechápou. Že neodbydeme jenom nějakýma frázema, které jsme se naučili, ale že skutečně budeme usilovat o to, aby nám rozuměli. Že jsme ochotní se učit, rozumět lidem, učit se to, kdo jsou lidé kolem nás, jak s nimi mluvit, ale taky učit se vyjádřit to, čemu vlastně věříme, aby to bylo srozumitelné. Protože Pavel píše, že lidé potřebují rozumět tomu, co jim říkáme.